Suko, jakýko bocekačky naší. Uvoj. A proč jste přinesli? My jsme si jen půjčili, aby to Kaja mohl všechno vyhrát zpátky. Co všechno, ty vole? Co všechno? Co všechno? Co všechno? Co všechno? Nechte toho, to nebudeme teďka řešit. Podívejte se, situace se má tak, já nemůžu teďka volat na svat. To je pozdě, rozumíte? Oni mě ten zápas kontumujou. To máte blbý. V sobotu mám pouč. Na svat. Tak svat, ne?